Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství a sekt. Dneska jdeme na trošku speciální díl, protože tady mám knihu, ze které budu číst. Ta kniha se jmenuje Velbloud a Kačena. A je to kniha, kterou napsal Jan Dittrich Dvorský. Pokud jste neviděli moje minulý videa, což jste stejně se měli kouknout nějaký tam do popisku, tak týká se to vlastně sekty Immanuelitu, která v Česku byla. Ve stručnosti byla to dost, řekněme, na tehdejší dobu fanatická, ale řekl bych, že ne nějak jako ani zvrhlá, ani jako sexuálně, ani jako násilná, ani nějaká sadistická sekta, prostě jenom fanatická sekta mladých lidí víceméně, který prostě pod vůdcem Parsifalem Immanuelem, což byl Jan Dittrich Dvorský, prostě žili na nějakých místech a věřili v konec světa a tak dále. Pan Dvorský se od té doby posunul, já jsem za ním právě nedávno byl, učil mi tuto knihu a tak nějak jsme řešili, on mi jako občas pomáhá v tom, abych pochopil nějaký grálistický věci, když vyšetřuji jiný grálistický sekty, takže to jsem mu za to nesmírně vděčný. A je vidět, že právě se jako fakt hodně posunul a on vlastně už v době, kdy napsal asi tuto knížku, tak už taky jako musel být dál, jo. A on, víte co, je moto pana Dvorského, jo, kdybyste ho znali reálně, což bohužel jako nikdy nikdo neměl vlastně ani asi zájem v historii, jakože z těch odborníků, což je prostě úplně bizár, vysvětloval jsem to v těch minulých videích, jak... Protože ta sekta, vy možná jako znáte, jo, ale ono na té sektě, na tom příběhu oficiálním, jako je hodně věcí trošku jako šíblech, jo, ne úplně jako reálných. Zvláště to, že jakoby prostě není, já jsem fakt mluvil už i s dost ex-členama a prostě reálně, prostě nikdy Jan Dittrich Dvorský neřekl někomu tak a teď se jdi zabít do lesa něčím nebo nějaký ty... Prostě já takovýhle příběh vznikal, my jsme se třeba ve škole učili, já jsem se učil na zkoušku pod panem Vojtiškem, keci typu, že vlastně žili v převráceném režimu a vlastně, že žili v noci a ve dne spali, jo, a že tak kvůli tomu ty děti nemohly chodit do školy, jakýhle kraviny, ale ve skutečnosti to takhle vůbec prostě nebylo, jo, takže... To je na tom docela zajímavý a samozřejmě byla to jako prostě sekta tehdy. No a ten zásah proti té sektě je docela symptomatický, protože na to, jak vlastně jenom fanatická a ne zase úplně jako šílená jako, nebo jako kriminální mega, to sekta jako to nebyla, že jo. Tak ten zásah proti tomu byl fakt silný a oni prostě třeba na základě oznámení matky, tak prostě najednou řekli, jo, matka řekla, hele, tahle členka tam je nedobrovolně a policie tam odjela. A prostě odvezla ji na psychiatrii a prostě zkoumali. Což jako třeba v tomhle případě nebylo jako úplně dobrý, ale reálně jako tohle to, že jo, kdyby se jako v současnosti by se to na spoustu věcí jako hodilo, ne, jako si myslím reálně. Bohužel tím, že to asi bylo jako i zneužívaný, tak to nějakým způsobem celkově jako se jako zastavilo, ale vlastně ta základní... Ono se to prostě týká těch zásahů, jo, v těch devadesátkách prostě reálně proti členům Doglo tam najeli a prostě třeba třikrát za sebou, nebo já nevím kolikrát, ještě možná víckrát, jí zavřeli na psychiatrii proti její vůli, jakože jenom kvůli tomu, že byla v sektě, jakože. Což je docela šílený příběh. A i si okolo toho vymýšleli, že se tam brali drogy v té sektě, já nevím co všechno, což nebyla pravda. No a... jako... To, že vlastně, vemte si to dneska, kdyby člověk mohl, kdyby jako policie mohla prostě reálně jít a prostě byl by psychiatrický posudek na Stančíka, řeklo by se, hele, to je prostě nebezpečný magor, měl by prostě jít na psychiatrii, se léčit s tím, co prostě tvrdí, no a byl by problém vyřešen, jo. Tyhle ty mocenské řešení samozřejmě jsou někdy zneužívaný, vidíte to zase, že třeba i v tom Rusku to jako můžou zneužít proti komukoliv, jo. Tam prostě řeknou, o, jste psychiatrický pacient, zavřou koukoliv, kdo i má jiný jako odlišný třeba politický názor nebo jakýkoliv. Takže to je jako problematika těchto zásahů, ale vidíte, že se to tehdy stalo, no. Každopádně je to, se vlastně to dnešní video vůbec netýká, to já jenom tak jako podotýkám jako úvod, jo, abyste se do toho vžili. A pro mě je nesmírně zajímavý hlavně, a já jsem do toho s tím původně šel, že jo, já jsem ani netušil, že to reálně třeba bude jinak, než jsem si já myslel. Já jsem si myslel, že to byla fakt jako nejvíc hardcore sekta česká, jak toho to vypráví. Pak jsem si myslel, že ne, jako jo. Že to byla tak střední, jenom tak, nebo prostě něco. Ale jako pro mě bylo hlavně zajímavé jako vidět, že se ten člověk, ten, co dřív vlastně byl plně jako ponořen vlastně do nějaké jako své jako
představy a i v kontaktu s tou partnerkou, která tam byla, Lucie Dvorská, která byla kyrost manipulativní, která do dneška si udržuje tu sektu jako díl než on vlastně, jo. Tak na základě toho pro mě bylo prostě zajímavé jako zkoumat, jak prostě na to celý nahlíží. A vlastně já si už po druhý počul jako jeho knížku. Víte, že jsem už jednou jako vám z ní četl. To bylo o Mesiášovi Převrácenci, to byla fakt jako švanda, i když samozřejmě ozvali se mi i nějací členové, kteří jako se jim nelíbilo, jak to bylo jako přesně popsané a že jsem se vlastně jako jim smál, když přitom oni byli jakože oběti. Takže to nějakým způsobem hodlám taky jako revidovat do budoucna, nebo ne revidovat, ale prostě hodlám jim dám taky prostor. Problém je, že oni taky zároveň řekli, že o tom nechtějí moc mluvit většina z nich. No tak to je pak těžký, tak to se o tom nechtějí mluvit a zároveň se jim nelíbí, že já jsem o tom něco řekl, tak to je vždycky podezřelý. Ale některý jo, takže možná vám do budoucna přinesu jako zase odlišnou zpověď, ale opět, všichni ty lidi vždycky potvrzují, že ty extrémní věci, které se tvrdily v médiích a kterými jsme se učili ve škole, tak nebyly pravdivé, což je teda fakt zajímavý. Tak pojďme na to. Tohle je knížka z roku 2003. A na obálce jsou obrazy pana Dvorského, kde on se namaloval jako takovýhle upír a jí namaloval jako takovou, no, prostě řekněme prasečí ženu, jo, nebo já nevím, jak to nazvat. Ta kniha Velbloud a Kačena je o nich. Jo, to jsou oni dva, Velbloud a Kačena. Živoucí opakové veškerého lidského snažení. Humoristická novela. No a já jsem se předtím zastavil v tom, že jsem chtěl říct, kdybyste pana Dvorského znali, tak zjistíte, že jedny z jeho nejčastějších věd, za prvý jedna z jeho nejčastějších věd, kterou píše na Facebooku, už není, protože prodává desky, jako kvalitní desky, prostě já nevím, z nějakých severských zemí a je v tom prostě doma poctivý a tak dál a vždycky tam jako se hrozně rychle vyprodá všechno, takže to je nejčastější, co já hodně vidím na Facebooku. Ale když byste to znali naživo, tak zjistíte, že nejčastější, co mi tak přijde za tu, a už jsem se s ním viděl, já nevím, třeba tak, kolikrát to bylo, už tak 10krát třeba, jako plus minus, tak on jedna z jeho nejčastějších věcí, kterou vždycky říká v souvislosti se sektama, je, že sektáři nemají smysl pro humor a berou se přes příliš vážně. Jsem ho vlastně četl nějaký ten jeho fejetonek taky v minulém díle. A to je něco pravdivého. On to vlastně sám takhle, jako takhle analyzoval si, myslím já teda, sám sebe, že vlastně si uvědomil, že v tom období, kdy dělal, jako kdy to opravdu bylo radikálně a fanatický, tak to bylo tehdy, když se bral příliš vážně. Když to brali i ten svůj úkol a ta manželka a všichni prostě to brali všechno skálo pevně, že to je něco osudově vážného, hrozně. Přitom to mělo být bráno všechno, že ho s lehkostí vlastně. Takže on vždycky, on hrozně rád pak později, když se z toho dostal, to se vlastně dělo v 90. jo, raných 90. Tak, protože to je třeba 94 až 96, 7 jsou ty hlavní jako konflikty, ale 94 je jako nejvíc a prostě, no, jede to tam postupně, no. A tohle to je kniha z roku 2003, jo, on pak po tom miléniu žil, že jo, na útěku, skrýval se se svojí rodinou to vlastně teďka, že jo, není, protože z toho je ta matka tam prostě velice pevně ovládá psychicky i ty děti. Já jsem se dvěma měl možnost už komunikovat přes jako Messenger, nechtěli se setkat a jako přišli mi. Bylo to jako fakt jako totálně jako člověkem ze sekty, což když porovnám teda s panem Dvorským, tak to teda jako je úplně jako nic jako. No tak pojďme se na to podívat, jo. Velbloud a Kačena, já vám chci přečíst nějaký úvod, jo. A tohle to je prosím vás kniha z období, kdy on právě píše o tom, jak vzpomíná na svoje začátky. A on to popisuje. Ono to musíte jako rozumět tomu smyslu pro humor. Ale vlastně je to psaný tak jako humoristicky. On popisuje jako ten svůj, jako jak on to tehdy viděl. A zároveň tam do toho vkládá ty vtipný části. Jo. Já se u toho vždycky řeknu. Velbloud, začínáme knihu. Velbloud Dvorský, rebel se sakramentskou příčinou, se přes potok dostával těžko. Tělo se rozkymácelo, ruce se rozklátily, neladný skok běložského intelektuála skončil obvyklým sklouznutím do bahna. Škrpály se zuly a čisté ponožky se proměnily v těžká hnědozelená kopita. Kolikrát už Velbloud skákal přes různé kaluže, potoky a bystřiny, škrábal se do vršku všemožných krtinců, hopsal z pneumatiky na pneumatiku, na rozmanitých smetištích. Připadal si pořád jako v dětství, jako indián dlouhý nos na výzvědách. Co vyzvěděl? Všude hnusně, doma hnusně. Všelijaká krysí zákoutí byla, kromě jeho domova,
těmi nejsvobodnějšími místy v zemi české. Ale jen do určité míry a chvíle, než se nablízko objevil někdo cizí. To pak Velbloud nasadil empatickou masku, odpuzující neviditelnosti a stáhl se do sebe. Na jaře ohýbal hřbet k rozkvetlým podbilům, rozlížejícím se z černé hlíny mezi sutí a šrotem. Jejich medová vůně se na smetišti vůbec nehodila. Na obnažený kříž mu útočil dosud ledový vítr. Velbloud neměl na pořádnou bundu nebo kabát a jeho nejdelší svetr mu už loni sežrali moly. To je z toho úplného začátku, když ještě vůbec neměl peníze, než jakoby mu začali dávat vlastně a jeho rodině ti věřící, no, ti pomocníci, jak on jim říkal. Taky kopřivový dorost vítal nadšeně při novém slunovratu. A začátkem léta se ležérně zdravil s hermánkem. Na podzim poklábosil se zlatobílem a v zimě si poplakal s rezavějícími listy ostružiny. A nejen bejlí léčivé, ale i spoustu užitečných věcí dovedl přinést ze smetiští a krysích zákoutí své ženě a svým dvěma dceruškám. Malý elektrický sporák, aby konečně bylo na čem vařit. Pár docela zachovalých misek, aby bylo z čeho jíst houby a nakradené kukuřice. Dveře a bedínky, ze kterých se dají vyrobit docela obstojné židle a stolky. Odevšad, kde bydlel, znal Velbloud hlavně smetiště a lesy. Život mesiáše, chápete? Teda lesy. Nesnášel on, velkoměstské dítě, ty zmrzačené zbytky českých lesů, to, čemu se pořád ještě ze setrvačnosti říkalo příroda. A tak si vždycky všude našel nějaký mechem obrostý kámen nebo pohodlný čerstvý pařez, sedával na něm, civil na pilný hmyz a nelíbilo se mu na světě. A zatímco Velbloud trpěl kdesi venku, kačena dvorská, jeho žena, spolurebelka se sakramentskou příčinou trpěla doma. Domov to bylo 12 zdí posázených krabicemi od banánů. Krabice od banánů, celosvětová záchrana chudých, jsou však špatné skřínky. Prohýbají se, vlhnou, práší se do nich a oblečení se v nich rychle chátrá. Porod třetího dítěte byl ještě za horama. Přesto se nezadržitelně blížil za dveře. Člověk se párkrát vyspí a 8 měsíců je v tahu. A houby s kukuřicemi pro dobytek neobsahují mnoho živin a vitaminů. Přestože trpěla strašně, nebyla v ní ani trocha závisti, nenávisti nebo remcavých výčetek vůči osudu. Kačena věděla, že to, co je, být musí. Věřila, že nakonec všechno snad dobře dopadne. Ale slovo snad mnoho klidu nedopřálo. Na večer se připlahočil Velbloud domů. Špinavý, hladový, nohy oteklé a sedřené. Strápeně zaspíval. Nestarej se, že doma, že se nenajíme, zabijeme komára, masa naděláme. Pak řekl, škoda, že nemám auto. Sice auta neuznávám, ale jedno by mě ani světu nepřihoršilo. Nejstrašnější jsou ty návraty. Člověk jde vpřed s hrůzou, protože ví, že to též bude muset odšlapat zpátky. Všude, kde doposud bydleli, s hekáním a vzdecháním usedal Velbloud na židli a vyndaval z tašky na stůl houby a kukuřice. V emigraci ve Švédsku, to bylo samozřejmě ještě za komunistů, po převratu v Praze na Zbraslavi, pak v různých podnájmech a nakonec i tady ve spustlé Brtnici, výšce zhruba 20 kilometrů za Prahou. Nebýt výhody úžasného nízkého nájmu, nechtěli by dvorští Brtnici u Velkých Popovic ani projíždět. V exilu Velbloud kukuřice nekradl. Kupoval si je, anebo je dostával přímo od farmářů. Bál se nepříjemností a taky si chtěl vyžehlit, alespoň před sebou samým, svůj poněkud pomuchlaný charakter. Proto přece emigroval ze země zloduchů, než se sám stane zloduchem. A už k tomu neměl daleko. Po návratu do Čech sice tu a tam kukuřici kradl, ale styděl se za to. Jenže ne moc hluboce, to zas ne. Místní lajdáčtí zemědělci je sklízeli takovým stylem, že určitě 1/5 výnosu postrácel na polních cestách a v příkopech podal silnic. Velbloud se domníval, že i přesto, nebo snad právě proto, by ho tvrdě potrestali, kdyby ho při krádeži přistihli.
Celou tu pětinovou ztrátu by se mu pokusili přišít na triko a proto tady kradl kradmo a málo. 8-10 kukuřiček denně a dost. Stejně by se to pořádně nedalo jíst. Krmné kukuřice zůstávají nechutně tvrdé i po několika hodinách úporného vaření. A což teprve ta moučnatá chuť. Houby se taky nedají jíst dlouho. Dáte si je 5x na 3 známé způsoby a už je nemůžete ani vidět. A všemožné pitomé lesní plody zrovna tak. Jsou kyselé a plné hmyzu. Nic z toho nezahání pořádně hlad. A kdo tvrdí opak, ten lže nebo je nelidský asketa. Velbloud a kačena dobře věděli, že pořádný nákup v pořádné sámošce nenahradí vůbec nic. No, to je ale smůla, když to odsuzovali. Tak počkejte. A tady mám ještě další dobrou část, jo. Tohle je docela vtipný. Tohle to je před období, vlastně předtím, než začali dávat ty speciální jména, posvátný jména a interpretovat je těm svým stoupencům, který tady ještě nemají. To je kapitola 3. Dvorští nadšeně ctili mocný osud zakletý ve jménech lidí, zvířat i věcí. To je taky zajímavý pro nás, jako z hlediska religionistického, že tam prostě vám všechno jako vypráví o sobě. Zkoumání jevu zvaného Nomen Omen patřilo k jejich oblíbené kratochvíli. Velbloud si dokonce zavedl sešítek, do kterého zanášel nejkomičtější a nejtrefnější jména ve vztahu k povolání nebo k nějaké výrazné jedincové vlastnosti. Tak například tam bylo Julia Hasík, ředitel záchranné služby. Zvonimír Skřivan, dirigent. Olga Šplíchalová, plavkyně. Helena Nepožitková, odbornice na přírodní pohromy. Slavomíl Hubálek, populární novinový psycholog. Tomu nerozumím. Břetislav Smysl, soudní znalec v oboru toxikologie. Miroslav Téra, ředitel ropné firmy. Vladimír Vytvar, výtvarník. Jindřich Hráček, šachový mistr. Ludvík Pytlíček, sběratel známek. Petr Tupý, včelař, kterému nevadí četná včelí bodnutí. Manželé Pištínkovi, majitelé kočičího hotelu. Václav Větvička, ředitel botanické zahrady. Karla Motyková, vedoucí archeoložka. Jaroslav Kroutil, zubař. Nikoláje Militáru, rumunský armádní generál. Ladislav Bubák, kněz. Bubák. A tenhle je dobrý. Jan Blabla, regent Šory od svatého Ignáce. Bubák a Blabla. Hugo, vítám vás, fotograf z Playboye. A Petr Ostrouchov, hudební skladatel. Bavilo je pozorovat, jak některá jména schválně kontrastují se skutečností. Třeba poslanec Krása skutečně není krásný. Malíř Lehoučka skutečně není lehoučký. Avšak činy těchto mužů mohou korespondovat se jménem. Krása má krásné ideály a Lehoučka velmi lehce vládne šepci. Svobodové až moc často dbají o to, aby měli lidé svobody co nejméně. A když se dozvíte, že katoličtí předáci, tak děsně usilující o pověst sympatiáků, se jmenují Vlk, Liška, Paďour a Opasek, hned víte, na čem jste. Vidím, Vlka si ještě pamatuju. Je zajímavé, že slavná sportovkyně Běhalová vůbec neběhá, nýbrž závodí na invalidním vozíku. Tak to je krutý. A kameraman Smutný je naopak velmi veselý kumpán. Dramaturg a scénárista Šašek celoživotně usiluje o to, aby ho všichni brali smrtelně vážně. Přitom nejslavnější je díky svým komediím. Nebo třeba Milan Knížák, velký kulturní boss. Úplný kníže umění. Jenomže ta koncovka ák, ta koncovka nesvědčí o ničem slušném. A co jméno Dvorský? Byl s ním Velbloud spokojený? Totálně. Ať dumal, jak dumal, lepší by si pro sebe nevymyslel. Dvorský, hradní, královský, nejvyšší, zdvořilý, vybraný, ale i obestřetný, pikantními tajemstvími. Ještě tak by se mohl jmenovat král. Ale ne. Jméno král je poněkud komické příjmení. Hodí se možná pro takového nějakého krále rock'n'rollu. Být Dvorský je nejlepší.
To vám rád potvrdí R.A. Dvorský, Petr Dvorský, Stanislav Dvorský, Ladislav Dvorský i Jan Dietrich Dvorský. Nomen omen je zábava na celý život. Výklad jmen lze provádět až do nejúchylnějších a nejneuvěřitelnějších zákrutů a šroubů. Nomen omen nikdy neselhává. Mnoho lidí nomen omen neuznává, například paní Potrefená a pan Husa. Dvorští samozřejmě šlichtové poradili. Tak co paní poradili? Aby se nechala přejmenovat, protože nosit tak směšné a ohavné příjmení je totéž, co poukazovat na vlastní ignoranství a hlupáctví, což v budoucnu nepřináší nic dobrého. Jenže Šlichtová, už měla vlastní výklad jména. Ne matlačka pro dobytek, vězně nebo vojáky, nýbrž nejvyšší stav. Šlechta je zakódovaná v jejím velebném příjmení. Šlichtův pradědla prý byl šlechta, ale ze studu před prostým lidem se nechal přejmenovat na šlechtu. Ha, šlechta a ještě k tomu skromná. V němčině prý šlicht znamená něco jako prostý, hladký, milý a příjemný. No ale šlecht je špatný. To bude možná spíš. Přátelsky naladěným dvorským se tento výklad zamlouval. Přijali ho jako fakt. Za svobodná se Šlichtová jmenovala Ptáčková. Legrační, ale docela roztomilé jméno, takové šibalské. Slavný divadelní fotograf Josef Pípa Ptáček, pozor, vyletí ptáček, patřil k jejímu vzdálenému příbuzenstvu, takže i ona byla trochu od umění, jako dvorští. Ale ve chvíli, kdy si strašně stěžovala na svého manžela, jak má raději roztahovadla na vraky a milostné románky z lidové knihovny než jí, říkali jí moudří přátelé, že je to jen jiná forma nevěry, taková zbabělá, a právě nepostižitelná, přestože před vládcem nebe strašná. A že by pochopitelně měla se s ním rozvést a opět se stát ptáčkovou. A teta slibovala, že to udělá. Z toho měli dvorští radost a užívali si příjemného pocitu dobře vykonané duchovní práce. Oni přesvědčili k rozvodu, to je přesně ne. Vemte si, to je klasika i v těch sektách, že vlastně. Protože jedno jejich životní krédo znělo. Bez lásky spolu žít lidé nesmí. Jinak je žena horší než ztracená prostitutka a muž horší než praktikující proutník. Je fajn, že i my pro ně něco máme, libovala si Kačena. Za opravdový pralinky, které jsme dostali od ní, dáváme my duchovní pralinky, souhlasil Velbloud. A aspoň se necítím být dlužná. No naopak. Co jsou salámy a bombóny proti našim radám? Tak tohle to bylo takové veselé čtení z knihy. Mě to pokaždé pobaví. Určitě doporučuji, víte, co je hrozný, že ty knihy asi pana Dvorského už nějak nejsou ani nikde pořádně k zakoupení. Přemýšlíme, jak to jako nějak naskenovat, aby to aspoň historicky zůstalo, nebo aby se to nějak třeba znovu vytisklo, protože je to opravdu švanda. Myslím si, že to možná stojí za přečtení. Já nevím, napište mi když tak do komentáře. On si to přečte i pan Dvorský, protože on se dívá na ty videa typu. Tak, nebo myslím, asi většinou se na něj koukne. Tak se může podívat i do těch komentářů a napište, jako jestli by vás to zajímalo, jestli byste prostě se jako jídle knížky o něj, o tom, jaký to bylo, bejt jako sektář. Jestli byste si to koupili. Nebo objednali prostě nějak, no. Tak jo, tak se mějte krásně, těším se na vás zase u dalšího videa. Budu vděčný, když podpoříte můj channel, můžete to udělat v popisku. Tam najdete prostě všechny informace. A vlastně tuhle práci, co dělám, můžu dělat jenom díky tomu, že vlastně mi pomáháte, podporujete mě i psychicky a jsem za to moc vděčný. Tak jo, mějte se krásně, těším se na vás zase příště.